V budově Národního zemědělského muzea na Letné byla podepsána ve středu 15. dubna 2015 smlouva o úzké spolupráci mezi muzeem a městskou částí Prahy 7. Smlouvu, kterou iniciovala radní městské části Prahy 7 pro kulturu Hana Třeštíková, podepsali starosta Prahy 7 Jan Čižinský a generální ředitel muzea na Letné Milan Jan Půček. Signatářů jsme se zeptali na podrobnosti této spolupráce. Je to spolupráce ve smyslu vzájemné propagace. My budeme pomáhat Národnímu zemědělskému muzeu propagovat jeho aktivity a zase na oplátku Národní zemědělské muzeum bude pomáhat našemu školství, protože mateřské školy, základní školy a jejich učitelé tady najdou zázemí pro programy ohledně zdravé výživy, biologie, přírodopisu, vlastivědy, a to je, myslím, to, co děti z Prahy 7 a jejich učitelé velmi potřebují. Tak smlouva mezi Národním zemědělským muzeem a Prahou 7 má být o spolupráci, o tom, jaké akce děláme, jak se na nich Praha 7 bude podílet a co to přinese vlastně občanům Prahy 7. Je to taky o školách, čili o školách, které působí na Praze 7 a jak jim to může pomoci. Takže Praha 7 se bude podílet na našem marketingu akcích a my zase budeme nabízet vlastně naše prostory Praze 7. O tom je ta smlouva, čili o spolupráci.